většinu mý asociální zrůdy. Existuje jediná mise. Dalo to práci, ale konečně je mám. Pro kterou jsou jako stvoření. Budete na jedno moc nehezký místo. Povíst něco, při čem zemřete. Jsem člověk, jasný. Žádná zbraň. Tohle není druhá světová. Je to třetí světová. Pokaždý, když si to vezmu, tak někdo umře. No a? Sebevražedný oddíl. Příští středu na Nova Cinema.